Včera na plénu Senátu schválil Senát změnu zákona o pojišťovnictví. Tato změna je předkládána mnou a dalšími kolegy ze Senátu. Řeší vícezdrojové financování Hasičského záchranného sboru, a to tím, že z odpovědností za škodu, z pojištění z odpovědnosti za škodu bude určitý objem převeden na Ministerstvo vnitra, který rozdělí částky mezi profesionální hasiče a dobrovolné hasiče. V době škrtů, kdy hasiči přichází zhruba o 1 miliardu korun, by byla tato částka nahrazena právě odvodem z pojišťoven. Ještě nás čeká hodně práce na této změně zákona, protože bude se projednávat to ještě ve výborech, pak opět na plénu a pak samozřejmě, pokud to vyjde, tak bude předložena tato změna do Poslanecké sněmovny a tím by byl završený celý proces. Hasiči na tuhletu změnu čekají a doufám, že se legislativně to podaří vše dobře a rychle zvládnout.